Dámy a pánové, vítejte u dalšího duelu, který momentálně mezi sebou předvedou celky Astralis a Counter Logic Gaming. My jsme na mapě Overpass, což je mapa, kterou má Lelek hodně rád na komentování, jak mi před chvilinkou řekl. A jsem zvědavý teda, jak se s tím popereme a jak se s tím poperou samotní hráči, protože my už tady vidíme tedy první pistolkové kolo. My tady vidíme první pistolkové kolo, které se bude nejspíše odehrávat tady na Ačkovém longu, ve kterém se teďka netka pětice hráčů ze strany Astralis, což je samozřejmě původní tým TSM, bude zkoušet přesouvat nejspíš až přímo k Ačkovému plentu. Tam je v tuto chvíli uviděl jeden z hráčů, který je, pokud se nepletu, Reltuk, což je samozřejmě hráč, který i včera předvedl velice hezké utkání. GD jim zabíjí Kenjiba a Reltuk také samozřejmě společně s Faglim zabíjí hnedka další dvojici hráčů. Teprve Device, první hráč ze strany Astralis, který alespoň někoho zabil, a uvidíme, jestli to tedy bude stačit, protože jak můžete vidět, tak Stipnex, který teďka v tuto chvíli má na zádech bombu, se nedokázal tak nějak probovat až tu Ačkovému plentu, a tím pádem to samozřejmě v tuto chvíli bude pro tým Counter Logic Gaming zase trošičku lepší. Což je určitě skvělá zpráva, protože co jsem se koukal, jejich předchozí zápasy vyhrávali pokaždé Astralis a dost často i s velkým náskokem. Uvidíme, jak se to tedy bude dít právě na této mapě. Je to samozřejmě BO1, tady se může úplně jednoduše zvrtnout ten výsledek právě na druhou stranu, než by diváci typovali, hráči sami předvídali. A Counter Logic Gaming se tedy ujímají vedení 1-0 a mají dobrý start na této mapě. Přesně jak říkáš, tady máme tedy první kolo za sebou, ve kterém tedy Counter Logic Gaming si dokázali pohlídat tuto situaci, a přestože tedy Astralis v podstatě přestanou vybíjali v pěti hráčích, tak si to tady tyhle zkušení hráči ze strany tohoto amerického celku dokázali pohlídat, a máme tady tedy druhé kolo, ve kterém samozřejmě ze strany Astralis proběhl force, protože nepoložili v tomto kole bombu, to znamená, pokusí se o to tentokrát i s trošičku lepším vybavením, než tomu bylo v prvním kole, ale samozřejmě Counter Logic Gaming bude teďka ten silnější celek, hlavně kvůli tomu, že můžeme vidět hnedka dvojici FAMASů, jednu M4, jednu MP9 a také jednu MP7 na straně právě tady těchto CTček. Teďka hnedka dvojice hráčů Kerrigan a také Kejjum se zkouší dostat zpátky s bombou směrem na A. Tam to samozřejmě kryje hnedka dvojice hráčů, ale teďka je v postavení, že by se mohla dostat docela dál. No, my uvidíme tedy, co Kejjum B předvede tedy se svým techem. Já jsem zvědavý teda, protože určitě Astralis se budou snažit zase uchopit nějak vedení a budou chtít být v té komfortnější pozici, určitě nebudou chtít Counter Logic Gaming nechat nějaké to vedení, ale co se týče této mapy, samozřejmě tady se může stát ještě cokoliv. Samozřejmě za obranu by měly být trošku ve vedení právě Counter Logic Gaming, a tak se ale neděje, protože vidíme open ze strany Astralis, právě tuším, že Dapri tady dával kill na Cutlera, který vlastně padl k zemi. No a to znamená zase trošku jednodušší situaci, přestože nemají dokonalý nákup, ale pořád je to hrataná situace. A jak jsem mi všiml, tak teďka na Twitteru je to sjednocené pro Counter Logic Gaming, je to hlavně kvůli tomu důvodu, že v tuto chvíli uživatelé jsou většinou z Ameriky, a tohle americký celek, a tento americký celek ne pouze na Twitteru, teďka docela válí. Tady zabili netka dvojici hráčů, tady tento JDM zabíjí ještě třetí a dokonce i čtvrtý kill jde tady tomuto hráči, a vypadá to pro teďka Counter Logic Gaming velice dobře, a také málem tady byl Ace, tady poslední dva životy teďka oddělili právě tohoto hráče s názvem GDM, nebo spíše s přezdívkou GDM, o to, aby tak nějak urval Ace tady tomto kole. Nakonec tady Dapri přežívá, jak s tím svým deaglem, který si koupil, tak také samozřejmě s tou vestou a helmou, která je tedy už v tuto chvíli hodně porušená, ale ještě mu nějakou chvíli rozhodně bude moc stačit, a bude to proti ostatním jeho spoluhráčům daleko lepší zbraň, než mají všichni ostatní, protože jak si můžete všimnout, tak na její straně vidíme pouze Glocky, a tohle by mělo být ještě okapánek lehčí kolo, než tomu bylo právě v tom druhém, takže uvidíme, jestli tomu tak opravdu bude. Máme tady do rozběh do třetího kola a my teďka tedy uvidíme, jestli tedy Counter Logic potvrdí to, co tak nějak většinou bývá, to znamená, pokud vyhrajete pistolkové kolo, tak byste si první tři kola měli potom tak nějak pohlídat. Přesně tak, my tady vidíme opět zase kvalitní hru ze strany Counter Logic Gaming. Cutler tady zabíjí Daprio, a to znamená určitě zase pozitivnější situaci na jejich straně, samozřejmě stejně tak jejich nákup, oni získali ty dvě důležité kola, Astralis, přestože si něco forcely, nedokázali získat žádné kolo ve svůj prospěch, ale Device tady už podruhé trošku zahrozil,
Ne, minule to byl Dapri. Každopádně Deagly ze strany Astralis jsou docela silná zbraň, protože dokáží úplně jednoduše eliminovat minimálně jednoho z hráčů, což se do začátku vždycky hodí. Problém je, že teď je ta situace 4-4 a ne 5-4, jako tomu bylo v minulém kole, a ten nákup je také silnější ze strany Counterology Gaming. Ti nepouštějí vůbec nikoho na žádný splentu, pořád si drží své pozice. JDM tady úplně bez problémů zabíjí device a to všechno nahrává do karet právě tomuto celku. Ten by si měl bez problémů poradit právě s tímto pressurem na Bčkový plant. Ten přišel a Tarik s Hastem neměl vůbec sebe menší problém. Vlastně tady s tím eliminováním. Krásného zase tady šátkaře. I včera jsme to tady se Smokem docela dost řešili. Je to, pokud se nepletu, tak je to Cutler, právě ten s tím šátkem. Ale to zase, ne, není to, je to JDM, teď už to vím správně. Je to JDM. Tady na fotce ho můžeme vidět i bez šátku. Samozřejmě je to asi šátek, který mu přinesl štěstí, protože včera samozřejmě Counterology Gaming vyhráli, stejně jako tomu bylo u Astralis. A my tady máme čtvrté kolo, které bude velice důležité, protože tohle kolo už obě strany tak nějak nakoupili. Jak si můžete všimnout, tak pouze Kerrigan si nepohlídal svoji finanční situaci, tím pádem má pouze tak. Určitě nějakým způsobem i chce šetřit právě na Vipo, které v tuto chvíli vlastní pouze JDM. Ten dostal nějaký ten zásah, takže by mu to v tuto chvíli nemuselo úplně pomoct, ale uvidíme, jak to tady nakonec zvládne. Dapri, který tady použil krásný spray a zabíjí Tarika. A tím pádem Bčko bude teďka trošičku lépe na dobití a hnedka toho nejspíše Astralis budou chtít využít. Teďka na to už na Bčko nalétli, Kerrigan dokonce už pokládá bombu. Cajun mezi tím zabil JDM, který byl hodně nahitovaný právě už od toho souboje u té kašny, a teďka už to tady vypadá pro Hasta velice těžce. Každopádně tady pod Smokem našel aspoň jednou ze soupeřů, ale vypadá to, že Astralis tady toto čtvrté kolo, ve kterém tady opravdu poprvé nakoupili, by měli nějakým způsobem už pohlídat. OK, my tady sledujeme teďkon pressure, který přichází ze strany Astralis k tomu, aby dobili samozřejmě Counterology Gaming samozřejmě, aby dobili na zpátek ten plan, který ztratili, ale bohužel se jim to asi nepodaří. Fugly společně s Cutlerem se tady budou stahovat na zpátek. No a to znamená tedy konečně nějaké to kolo pro Astralisty se svým prvním pořádným nákupem. Konečně udělali to, co měli udělat už na začátku, a potvrdili, že mají na to určitě bez problému konkurovat tomuto týlu a samozřejmě by měli být trošku lepším celkem. Přesně jak říkáš, teďka uvidíme tady další kolo, ve kterém do horšího nákupu se bude muset tedy poprvé postravit právě celé Counterology Gaming. Ty všichni, kromě tedy Hasta, ještě si dokázali nějakým způsobem pohlídat tu ekonomickou situaci a dokonce si dokázali koupit velice pěkné zbraně, což třeba u Fugly mě docela dost překvapuje, protože jak můžeš vidět, tak má i dost velkou porci granátů. Ale naopak Hast má pouze ty granáty a nemá tu M4, která by se mu určitě také hodila. A tady JDM velice agresivní post a tady tohle jsem už dlouho neviděl, aby takhle dělal někdo boost a potom JDM tak nějak kontroloval případný příchod na Bčkový short. Tady K-Jump v tuto chvíli nemůže vidět ani jedno ze soupeřů, ale tady tenhle Molotov by samozřejmě tady tuhle dvojici hráčů měl vyhnat z jejich původní pozice. Zatím tady nevidíme žádný velký pressure ze strany Astralis, ti spíše vyčkávají a čekají zase na nějaký ten první kill, který právě minule přišel na Bčku a potom také ten Bčko jednodušeji dobili. Přesně tak, my tedy teď sledujeme KGMBho, který se snaží tady něco vymyslet, ale pořád nevidí vůbec žádného ze svých soupeřů, protože Counterology Gaming hrají docela pasivně. Jediný teďkon pressure přichází právě na longu proti Deviceovi. Device se dostává mírně do problému, on sice stihl nahitovat na zpátek jednoho z hráčů pouze na dva životy, no ale Cutler se s ním poradil se svým hečkem a on sám věděl, že ho hodně rozhitovali, a to znamená tedy jednoduchý kill. No a zase trošku ztráta na straně Astralis, kteří teď budou muset v oslabené pozici dobývat ten Bčkový plant, ale vidíme tady naspátek nějaké ty fragy, což vůbec není špatná práce z celku Counterology Gaming, a i přesto, že tam nebyli v plné sestavě, tak bez problému dokázali podržet tento plant a nedovolili soupeřům vůbec nic. Tady se to krásně polídal, ale jestli jste si všimli, tak ti hráči stáli přímo naproti sobě. Oba byli fleší v tu samou chvíli, oba tak nějak začali vidět a Hase se rychleji zorientoval a zabil svého soupeře, potom také svoji 5-7 v podstatě zabil i zbytek hráčů. A přesto, že tedy Hase neměl úplně dobrý nákup a měl pouze M4, teda právě neměl M4 a měl pouze 5-7, tak mu to naprosto stačilo a i přesto si přidal hnedka trojici killů a pomohl k tomu, aby Counterology získali tady toto páté kolo na svoji stranu.
Panem Astele, jste to ukázal zase ten tým, který nemá tak dobrý nákup Fagly. Díky tomu si připisuje hnedka dvojici killů a myslím, že by tady tohle mělo být zase trošičku jednodušší. Ace prostě nepotřebuje nic jiného, jak vidíte, tak zase, on si ani nekoupil tu M4. Nevím, jestli teďka nějakým způsobem šetří na nějakou tu, na nějaké to vipo nebo na cokoliv jiného, ale prostě Ace nepotřebuje nic jiného, on to zvládá tímhle. Tarik, jakož to správný support, ještě dokončí tady, tady tohle kolo ve prospekt svého týmu. No a máme tady další bod a ten Ace mě docela dost překvapuje tímhle způsobem, protože už v minulém kolu si nemohl koupit, takže 5-7 3 killy, že jo, proč ne? Teďka další kolo a teďka 2 killy. Tady tohle byla přesně ta situace, ve které byli oba hráči flashlí, ale on se zorientoval velice o ten stupeň rychleji. No a máme tady sedmé kolo, ve kterém zase Astralis nemá úplně dobrý nákup a uvidíme, jak se k tomu tedy v tomto kole budou moc postavit. Je tady force, od kterého Astralis očekávají alespoň pokus o plant. No ale to nebude úplně jednoduchá situace, protože minule se jim to Bčko nevydržilo ani s plným nákupem. Control-G Gaming se s nimi dokázali poradit, teď ale přichází ta agrese daleko rychleji a celek Astralis už si hází svoje smoky a flashe na Bčkový plant, kde už je připravený Tarik, právě hodně blízko toho siteu, což není vůbec špatná pozice k tomu, aby se dostal soupeřům dozad nebo zabil minimálně plantera. Toho ale nenachází, misuje svoji šotu, trošku se prozradil a nakonec to dokázal napravit. Zipnix tady padá k zemi, opět situace, kdy je Astralis ve velkém oslabení a Device s tím pravděpodobně mnoho nevymyslí, pořád se svým techem hledá jedno ze soupeřů, ale základní úkol splněn. Cutler si tady s ním bez problému poradil, ale bomba položená. Což znamená další ekonomika pro Astralis a teď tady ten nákup by měl být relativně pohodlný. Tady máme tedy další pohled k JDM, který stále tedy šátek na správném místě a stejně jako včera, možná mu to nějakým způsobem i pomáhá. Tady každopádně Dapri si připsal velice pěkný kill, ale bohužel na svém spoluhráči. Tady nevím, jestli si super všiml, ale tam padl velice pěkný kill, ale ne na tom správném hráči. Prostě Kejum padl. Nevím, jestli to bylo, že se tak nějak ustřelil, ale bylo vidět prostě, že na tu hlavu fakt míří. Tak nevím, co se stalo úplně přesně, jestli tam byl nějaký flash a potom rozhození tím pádem, ale tak Cantalogic určitě tady tohle poděkujou tady tomuhle hráči a v tuto chvíli tady vidíme nákup už na obou stranách. Na jedné straně vidíme u JDM a zase Vipo. Astralis zatím nepředvedli moc her s VIPem, pouze Device tuto chvíli vlastní tedy poprvé VIPo a uvidíme, jestli se mu to tentokrát nějakým způsobem vyplatí. Tady JDM vinul, řekl bych docela jednodušší ránu a tady teď bude mít docela problém, protože na něj už tady bude čekat Dapri a ten by si to mohl polídat. Nakonec ne, nakonec i Dapri ustupuje a to mě docela překvapuje. Myslím si, že kdyby se tam stál celou dobu, tak by to mohl zvládnout. A tady Tarik bude zase na velice těžké pozici proti netka čtverici hráčů. A ten bohužel umírá a tady tohle už by mělo být velice jednoduché dobití tady tohoto Bčkového plantu, protože nikdo jiný tam v tuto chvíli nebyl. A tím pádem zbyla trojice hráčů a nevím, jestli ještě vůbec se o něco velkého bude pokoušet. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby chtěli savenout tady tuto trojici zbraní, protože samozřejmě JDM má drahocené vipo a myslím si, že tomu tak opravdu bude. Tím pádem tady tenhle plant už tedy opravdu projde týmu Astralis a ti si budou moct připsat druhý bod do svých statistik. Docela chápu tým Counter-Logic Gaming, že se do ničeho nepouští, přece jenom proti pěti hráčům na jednom plantu by to měli opravdu těžké. Naopak čekají na nějaké ty exit fragy, které by teoreticky mohly přijít. Tady jeden z hráčů se pomalinku přiblížuje, je to pokud se nepletu Kerrigan, ale asi jsou dostatečně daleko na to, aby se to nějakým způsobem polídali. Tady sice padne nějaký ten granát, ale myslím, že tady tohle skončí tedy tím způsobem, že na straně Counter-Logic Gaming přežijí tři hráči, no a na straně Astralis padne bomba a také přežije celý zbytek týmu, což je podle mě paráda. Určitě oni mají ekonomiku dostatečně dobrou k tomu, aby se nakoupili i v dalších kolech. Takhle kart pošetřili a samozřejmě to bylo zbytečné, tam by ten retake přišel horko těžko. Oni si jsou vědomi, že hrají se silným soupeřem a to vedení 6-1 momentálně naprosto stačí. Tím pádem Astralis dali jedno kolo trošku levněji, než by si určitě zasloužili. Každopádně máme tady kolo 9. No a už tady zase bude nějaká změna ze strany Astralis. Já nevěřím tomu, že by se opět pokoušel o Bčkový plant, protože na to už momentálně Counter-Logic Gaming můžou nějak zareagovat. A teď tady máme hodně vytažený long od Counter-Logic Gaming, což není úplně klasické. Tam nenašli žádného z hráčů, tak se rozhodli stáhnout. Stejně tak JDM se tady snaží něco najít v konektoru, ale žádný z hráčů zatím nevyběhl až tak daleko, což pro Astralis možná dobře, protože tam mohli určitě jedno ze svých členů ztratit. Takhle se můžou naopak Astralis dostat do nějaké výhodnější pozice. Counter-Logic Gaming pořád trvají na svých místech a tady nevychází přesilka Daprimu. Fagly si s ním bez problémů poradil.
No, i když ne úplně bez problémů, byl trošku rajtován, ale našel i Kerrigana, který nebyl připravený na tento souboj. A to znamená o velké oslabení na straně Astralis. Už teď budou mít trošku problém s dobýváním jednoho z plentu. Přesně tak, a hlavně kromě toho, že fakt zabil už dvojici hráčů, tak také uviděl pomoc, což znamená, že by jim to mělo dát nějaké, ale alespoň malé info. Je tady ještě spousta času, máme tady 45 sekund do konce tady tohoto devátého kola, to znamená rozhodně by tady ještě mohl projít nějaký ten rotate na B, i proto dvojice hráčů stále tak nějak obývá ten svůj Bčkový plant. A tady uvidíme JDM, který se dostane do velice špatné pozice, protože přijde Cajun zprava a také zepředu přišla také zbylá dvojice hráčů, ale zase mají z toho minimálně nějaké info o tom, kde se teďka tady tato trojice hráčů nachází. A my tedy uvidíme nejspíš pokus o Ačkový plant. Teď už podle flashu, které tam letí a podle smoku, který tam taky jeden padl, by to měl být opravdu ten náč. Smok určitě, můžeme ho tímhle pozdravit. Budou chtít tedy dobít tento Ačkový plant, ale jestli jim to vyjde, těžko říct. Tady Cajun hezky otvírá na Eastově a myslím si, že tohle by mohlo pomoct tomu, aby minimálně bomba mohla být tak nějak v klidu položená. Dokonce se jim dostane jeden z hráčů dozad a to by mohl docela dost pomoct. Cutler taky padá, Fagli také. A teďka už to bude čistě na Tarikovi, který přivěl z Bčkového plantu a uvidíme, jestli mu to nakonec tedy vyjde nebo ne. Tarek předvedl ve včerejším utkání opravdu pěkné pleje a uvidíme, jestli, to bude, jestli tomu bude i tak dnes. Tady hnedka dvojce hráčů na něj samozřejmě čeká. A device už dvakrát minul, což ještě není takový problém, protože samozřejmě krom toho, že teďka umírá, tak má před sebou ještě Tarek ještě jeden velký problém a tím je poslední hráč a přestože teďka bude chtít saveovat, tak mu to asi úplně dobře nevíde, protože on ještě přesně neví, kde se nachází jeho soupeř a stejně jako device, tak také Tarek tentokrát nepředvedl úplně kvalitní růst AVPčkem a tím pádem poslední jediný přeživší je Snipenex a ten si odnese krom toho VIPa, tak také bod pro svůj tým a to je přesně to, co si tak nějak tým Astralis určitě velice přál. Tady vidíme hnedka situaci, ve které Fagli zabil hnedka prvního hráče, tím byl Dapri, potom tady vyběhl a oflešoval dvojici hráčů a jednou z nich také zabil, byl to Kerrigan, který nesl v tu chvíli i bombu, to znamená, bylo tam kromě double killu také nějaké to info. My tady máme každopádně desáté kolo, ve kterém uvidíme zase nějakou tu snahu, mají spíš i obéčkový plant. Přesně tak, ale jak já už jsem říkal, Counter-Logic Gaming ještě nedokázali své soupeře v posledních pěti zápasech ani jednou porazit. Pokaždé dostali docela naloží Astralis, takže to je určitě další z motivací, která může tento tým hnát dopředu, aby to zvládli momentálně na mapě Overpass a hlavně v tom nejdůležitějším eventu a nejdůležitějším kroku, který můžou udělat, a to o postup do další části turnaje bez nutnosti bojovat ještě s jedním celkem. No ale zatím Astralis ještě vystrkují růžky a pořád se snaží, samozřejmě hrají za útok, což tady také nemusí být úplně ta nejvýhodnější pozice. Často si tady právě hráči, kteří se můžou rozhodnout, jakou stranu vyberou, vybírají spíše tu obranu. A pokud tým nemá úplně dokonalý útok, tak samozřejmě nemá smysl se do něčeho takového pouštět. Astralis to zatím úplně nesedí, ale jsou schopni sbírat nějaké ty kola, což znamená, že tenhle ten duel určitě bude dost vyrovnaný i v další fázi. Jsem zvědavý, jak si Counter-Logic Gaming poradí právě s tou útočnou fází. Momentálně obrana jim jde docela dobře. Přesně tak, jakoby Overpass zase jedna z map, kterých většina hráčů preferuje právě tu CT stranu a tím pádem je to hlavně na tom, aby Counter-Logic Gaming zahráli těch 10 kol a to se jim zatím v tuto chvíli nedaří, protože v tuto chvíli Tarek umírá a tady bude zase už velice jednoduše položená bomba na Bčku a Haste bude v situaci, ve které se rozhodně nechce nacházet, protože sice tady najde jednoho z hráčů, kterým je Kerrigan, ale Kerrigan se tady tohle pohlídá. A přesto, že i kdyby Kerrigan v tuto chvíli umřel, tak rozhodně neměl vůbec žádnou šanci jak na to, aby vůbec dokázal toto kolo vyhrát pro svůj tým, tak hlavně aby savil tu M4, kterou tu chvíli vlastnil. A nakonec netka první situace, kterou potkal, to znamená situace s Kerrigenem, nezvládl a tím pádem jednoduchá práce pro Astralis, který pomalinku srovnávají tuto hru a pokud za tu útočnou stranu, to znamená za teroristickou stranu, dohrajou zhruba 7 bodů, tak si myslím, že by měli mít tento zápas ve svých rukou a bude čistě na tom, jak Counter-Logic se postaví v té druhé polovině. Tady JDM umírá, JDM tady velice agresivně hnedka několikáté kolo po sobě, kdy to zkusil a nevyšlo mu to, což je velká škoda pro Counter-Logic Gaming, který zase ztrácí hnedka na začátku jednoho ze svých členů. No a Astralis se konečně začínají trošku dostávat do hry, už tady získávají těch kol daleko víc a hlavně i ta jejich hra začíná být trošku ostřejší. Třeba se nám hráči rozehráli, ale naopak Counter-Logic Gaming začnou mít trošku problémy, stejně tak už jejich ekonomika nevypadá nijak vábně. Vidíme tady u Fagliho opět nějakou tu pistolku místo klasického baje, stejně tak hej, tady musí hrát s Famasem, aby něco pošetřil a nebo případně neměl přímo na ten nákup, ten jsem nesledoval, jak se to vyvíjelo s ekonomikou. Cajun tady ale otevírá, nebo neotevírá, dává už druhý frag, tuším.
Ne, to už nebyl Cage, by to byl Device na začátku. Ten přidává ale naopak další frag právě na Cutlera. A to znamená pro Astralis opět jednoduchou práci, protože teď se potýkají pouze s Tarikem a Hazdem. To jsou dva hráči, kteří samozřejmě můžou ještě zaškodit, ale budou to být velice složité. Tarik má AWP ve svých rukách, což vůbec není špatná zpráva pro tohoto hráče. No ale proti sobě hned tři hráče a hned KJMB si s ním poradil bez problému. Tady pouze Hazet tady bude se svým AWPčkem, které dokázal sebrat jednomu ze svých soupeřů. Ne, kolegu nakonec. Koukám, že to, kde to vzal? Kdo vzal to od soupeře, který ho zabil, byl to Kerrigan, ale Kerrigan to ukradl Kerrigan to ještě... celou dobu měl předtím. No, já si říkám právě, že to nedává moc smysl. Device ale ukončil i jeho trápení, no a Astralis stahují na 6-5, ale to za útok není úplně špatné. Vůbec ne, vůbec ne. Hlavně teďka, jestli se můžete všimnout, tak zase na straně Counterology Gaming, tam máme neúplně dobrou finanční situaci. Tady máme pohled na jedno z nich hráčů, který asi přemýšlí, jestli nějakým způsobem ještě něco málo koupí, anebo budou právě savovat do toho dalšího kola. Každopádně já předpokládám, že nakonec zvolí nejspíše Ecostat. Taky případně nějakou tu levnější pistolku, jako je třeba právě P250. Na druhé straně vidíme krásný nákup, nakonec tomu tak je. Hnedka 3 P250, dva Deagly. A my uvidíme tedy teďka nejspíše trošičku lehčí kolo právě ze strany Astralis, který mají, jak můžete vidět, jedno AKčko, tedy tři AKčka, jedno Vipo a také Mac, který teďka Cajun hnedka vybíhá po midu směrem na A, protože přece jenom tato zbraň není úplně na dlouhé vzdálenosti a pokud někoho najde, což teďka viděl jedno z hráčů, tak by si rozhodně měl tímhle způsobem vydělat nějaké ty peníze, to se mu také daří. Jeden z hráčů je mrtvý, uvidíme tedy Fugliho, který padne těsně předtím, než k němu jeden z těchto hráčů doběhne. Device si polídal celý tento long a zatím to tedy vypadá velice jednoduše pro tým Astralis, který nejspíše za malou chvíli tedy srovnají dosavadní skóre a dosavadní průběh tohoto zápasu na 6-6 a to je pro Astralis myslím, že velice dobrá zpráva. No vzhledem tomu, jak se vyvíjel začátek, samozřejmě oni nevyhrali pistol round, ale to vůbec nic neřeší. Counterlogic Gaming tím pádem nazbírají nějaké body, ale poté vypadali dost solidně a vlastně Astralis moc nedovolili. Teď ale naopak Astralis našli recept a už se dostávají k těm svým bodům, které určitě chtějí vidět na svém kontě. No a teď se určitě dostanu k dalšímu, protože tady nevidím žádnou možnost, jak by Haze nebo JDM dokázal získat právě tento plant pro sebe. A tady určitě bude tady jenom pokus o to piknout nějakou tu zbraň nějakým tím last killem, kde by samozřejmě jeden ze soupeřů musel udělat trošku chybičku, nepohlídat si nějaké místo, a to nepřichází. Zipnix a Device s nimi bez problému poradili, pohlídali si veškerá místa. No a teď tedy konečně přijde zase nějaký nákup od Counterlogic Gaming a ti budou muset začít hrát, protože já nevěřím, že za útok dokážou dát víc bodů jak za obranu. V tomhle s tebou naprosto souhlasím, protože jak hlavně ty statistiky vypovídají, Astralis je o něco málo silnější celek než je tomu Counterlogic Gaming a zatím se tedy Astralis i za právě útočící stranu předvádí jako velice silný soupeř a jak říkám na overpassu získat 6, 7 a i klidně 8 bodů, zatím si typu klidně, že Astralis získá, je podle mě super výsledek a mají to zatím krásně rozehrané. Zatím na začátku to nevypadalo úplně takhle přesvědčivě, protože samozřejmě Counterlogic nastavili nějakou tu svoji notu, ale tu nedokázali udržet dostatečně dlouho a tím pádem si myslím, že Astralis, přestože teďka mají teda srovnaný výsledek na 6-6, tak jsou teďka trošičku aspoň v psychické výhodě, protože ví, že bude čekat trošičku preferovanější strana, kterou je právě CT a tu by nějakým způsobem mohli zvládnout o něco málo lépe. Je to tak, zatím to tak opravdu vypadá, protože Astralis se už konečně dostávají trošku do té hry, jak by měli už od začátku, no ale pořád tady máme spoustu kol před sebou. Device tady krásně škvírkou hledá nějaký ten kill, který by mohl projít právě poblíž této pozice, to vůbec není špatné, ale samozřejmě zatím tam nikdo není, tak si pořád hlídá tu svoji pozici, ale Dupri našel Hazda a Tarika nakonec vyřešil KJMB. No a teď zase jednoduchá práce pro Astralis, už čelí pouze třem soupeřům, z toho určitě tři nebudou na jednom sajtě, na jedné sajtě, kterou budou momentálně dobíjet. Tady Cutler neměl vůbec žádnou šanci, protože Zipnix ho vypnul hodně rychle. No a JDM a Fugly opět budou muset pravděpodobně saveovat, jsou úplně mimo pozice. A dobývat takovýto plan zase v pěti, proti pěti lidem je prakticky nemožné. Tam by byla potřeba úplně jiná situace, jiná pozice. No a Counterlogic Gaming zase ztrácí kolo, které mohli mít ve svůj prospěch. Teď se trošičku bojím i o JDM, který nestojí úplně v dobré pozici a myslím, že jeden z hráčů by ho ještě mohl nějakým způsobem ohrozit.
Uvidíme, jestli tomu tak opravdu bude nebo ne. Tady to právě vidíme, tady tuhle situace. A nakonec JDM umírá. Je to velká škoda, protože JDM samozřejmě držel v tuto chvíli Vipo, za kterým to docela dost umí. A je velká škoda, že ho tím pádem v příštím kole nebude moc použít, protože samozřejmě v příštím kole s číslem 14, to znamená předposlední kolo v první polovině, bude mít Countrology Gaming opravdu velký problém, co se týče nákupu. A tady dokonce Fugly je sice nahitová na 44%, ale nakonec to zvádl. Nakonec tady tuhle situaci zvádl. No ale samozřejmě tady vidíme teďka krásný pohled na Astralis, což je teďka tým, který v tuto chvíli konečně i vede. Poprvé tady v tomto zápasu se dostal do vedení a myslím si, že další kolo, to znamená kolo s číslem 14, by mohlo jít ve jejich prospěch, protože samozřejmě, jak můžete vidět, tak nakonec tam vidím nákup, což teda úplně nechápu, že se nechali pořádně na tu poslední kolo. Ale nakonec tam tedy přišly nějaké FAMASy a samozřejmě i M4 tedy do koupení. Ale teď tady máme dokonce i takový menší zásek, který snad za chvilku připadne. No a zatím se nám takovéhle věci moc neděli dnes, tak doufám, že se to všechno přehodí. No, zatím to vypadá, že teda problém na main screenu máme a už se to vrátilo na zpátek. Už se nám to vrátilo na zpátek. Dobře. Já nevidím normálně režii a tedy se nám přepínají, to je nádherné. Dobrá práce. Astralis tedy ve vedení 7-6 a teď konečně JDM a HayZ vrací nějaké ty fragy na zpátek, který se k ním také přidává. Tohle naopak vypadá dobře pro Countrologic Gaming, dokud se nám to opět nefrýzlo. Samozřejmě teď by měli tu situaci už mít relativně pod kontrolou, protože jsme mohli vidět, jak hned tři hráči Astralis padli a hráči byli na dobrých pozicích, neměli úplně extra rozitovaný tým nebo podobně. Tady klač, no asi klač ještě není, protože klač by musel dát jeden hráč, ale samozřejmě je to velice složitá situace pro Astralis a tady z toho nevidím moc východisko. Takže dost možná tedy konečně Countrologic zase získali jeden bod za defenzivní stranu a to pro ně znamená určitě šance zase na to dostat se trošku lépe do zápasu. Určitě by potřeboval i ten osmý bod. Nebudem předbíhat, ale je to tak. Je tomu tak. Tahle predikce musela být, jo, to už bych se fakt oběsil. Je tomu tak a jakoby vsazeli na to 14. kolo docela hodně, protože samozřejmě pokud by Countrologic Gaming prohráli to 14. kolo, tak by v 15. kole neměli na nákup a JDM tady předvádí krásnou práci s VIPem. Tam Cajun byl v té pozici trošičku dříve než on sám a stejnak to ten právě JDM zvládl, což je super. Právě pro Countrologic Gaming, který se nenechází v tuto chvíli úplně v dobré pozici, co se týče bodů, protože přece jenom přestože je to 7-7 a na první pole to vypadá docela vyrovnaně, tak si myslím, že a jak ty si sám tak nějak říkal, ta druhá polovina nebude pro právě Countrologic Gaming takhle jednoduchá, jako tomu bylo teďka. No, nechme se ještě překvapit. Určitě Countrologic Gaming můžou mít zkušenosti ještě třeba z nějakých předešlých zápasů a třeba jim Overpass sedí, ale z poslední akce, kterou měli právě proti celku Astralis, tak tam dostali hodně pokotlíno a to bylo 16-3. Takže už teď tady předvádí krásný výsledek. Každopádně máme tady tedy 15. kolo, to znamená poslední kolo v první polovině a vypadá to, že Countrologic Gaming se tady ještě aspoň zkouší urvat ten osmý bod ve svůj prospěch a tak nějak vyhrát tu první polovinu. My tady uvidíme Device, což je samozřejmě jeden z nejkvalitnějších hráčů na straně Astralis a hodně lidí na něj tak nějak kouká a spolíhá. Řekl bych, že to je ten v podstatě takový ten nejvyzvedenější jakoby, hráč v tomto zápase. A my uvidíme Fuglyho, který stojí ve velice dobré pozici a měl by se tady polídat. Jeden kill padl a poté Device se zabíjí Fuglyho, ale JDM zase s VIPem uřadoval velice pěkně a máme tady první polovinu za sebou, ve kterém tedy sice s odřenými ušimi už uši, ale přesto Countrologic zvítězí 8-7, ale přesně jestli tak. To bude stačit, těžko říct. No určitě to není takový náskok, jaký by si určitě hráči představovali potom, jak se vyvíjel začátek zápasu. Countrologic Gaming budou mít hodně složitou situaci právě za ten útok, ale není to nic nehratelného. Určitě mají dobře našlápnuto k tomu, aby se poprali právě s celkem jako je Astralis, se kterým minule na této mapě měli obrovský problém. A já se docela bojím, že ten problém přijde právě teď vzhledem k tomu, jaký výsledek panoval minule na této mapě. Tak jedině, že by se třeba celky připravili vzhledem k tomu, co tam bylo za chyby a podobně, anebo opravdu Countrologic Gaming nebudou mít dobrý útok a Astralis si tady naberou obrovské vedení. Je to z toho důvodu, co jsem viděl, 16-3 je prostě naprosto dominantní stav z jedné pozice a pokud minule oni začínali právě za ten útok, nezískali žádné body a potom už nějak se snažili dotahovat za obranu, tak je to dost možné. Je to dost možné, určitě ano. Tentokrát tady měli výhodu aspoň tohohle, ale jestli to bude stačit, těžko říct. To je pravda. Jsem hodně zvědavý na to, jak se s tím poperou sami hráči. Zatím jsme tady neviděli nikoho, kdo by vysloveně tahal svůj tým. To určitě ne. Tam je to takový hodně vyrovnaný. Oboje byly vyrovnaný. JDM občas nějaký ten kill hezký s VIPem, ale na druhé straně to předvádělo spousta dalších hráčů, takže si myslím, že
nevím, zatím, abych řekl pravdu, MVP rozhodně zatím nikdo mě úplně moc nezaujal. Takže možná, tak bych se nevybral MVP hráče. V tuto chvíli asi ne, no. Kerrigan občas taky něco za... Ale tam je to každý, prostě v každém kole se tam ukázal jiný hráč, ale rozhodně tady zatím nebyl žádný velký clutch moment, který by tak nějak ovlivnil ten můj názor na to, který by tady získal pro mě teďka ten můj hlas. A tím pádem budeme doufat, že tady tohle nám napoví ta druhá polovina, ve které se tady povídáme, jak to tedy Counter-Logic Gaming půjde za tu útočící stranu. A určitě nám dejte vědět na náš Facebook, kdo se vám z hráčů líbí, protože můžete potom vyhrát právě samolepku toho hráče, kterého zvolíte jako MVP hráče celého duelu. A určitě budeme rádi, když budeme i my sami vědět, koho vy byste rádi zvolili. Já si myslím, že tady byl přehypovaný Device před zápasem, což je to klasika, protože Device pravidelně předvádí krásné výsledky a už byl na očích všech lidí, kteří sledují právě dění tohoto duelu. No ale zatím se nám ještě nepředvedl. Já jsem hodně zvědavý, kdy do té hry naskočí a kdy se Astralis zase začnou dostávat nahoru. Samozřejmě by měli začít právě teď, kdy budou bránit útok Counter-Logic Gaming, kteří jsou momentálně ve vedení, a zase hrozně důležité kolo Pistol Round. Dapri tady otevírá. A to je přesně to, co Astralis potřebují, pokud nechtějí ještě dovolit nějaký možný zvrat právě od celku Counter-Logic Gaming. Dapri tím pádem tedy pomáhá svému týmu netka dvojcí kill, tady tenhle kill, který teďka předvedl, tak to bylo něco neskutečného. A dokonce teďka pomáhá už tedy i Kerrigan. A společně s Jadenem si tady připisují Kelly a tady Haze tady bude mít velice těžkou pozici, a přestože tedy položil bombu, tak už nic moc většího nepředvede. Tady je velká škoda, že alespoň ještě jeden kill si nepřidal. Ale tak alespoň tedy ten plan tam přišel, to znamená teďka v dalším kole bude, předpokládám, viděnou Echo, aby ve třetím kole už si mohl Counter-Logic Gaming koupit tak nějak vysněný buy, to znamená 5 AKček. Uvidíme, jak se mu tomu tak opravdu bude. Tady ještě jednou Dapri, který si připsal velice pěknou hnedka první hlavu. To se mu povedlo náramně, potom si tam připsal ještě druhou, to už tuto chvíli neuvidíme. A je tomu tak, pouze pár P250, a to u Cutlera a také Tarika. Jinak je to v podstatě samý Glock, ne, ještě JDM, dobře. Takže dva Glocky a tři P250. Ale jak říkám, teďka se nepřipravuju na to, že by chtěli tady tohle kolo získat na svou stranu, ale spíš chtějí tímhle kolem prolítnout, aby právě ve třetím kole už mohli mít nákup, což samozřejmě za chvilku určitě tento americký tým rád předvede. Já jsem tady zvědavý, jak se to bude vyvíjet opět dál. 8-8. Vůbec není špatná pozice zase pro Astralis k tomu získat nějaké ty první dvě, tři kola. Samozřejmě dost pravděpodobně pouze dvě, protože Counter-Logic Gaming budou v tom třetím moci nakoupit, vzhledem tomu, že teď equí. No a my se tady vrhneme do té druhé poloviny, zase za stavu, kdy dost možná Astralis teď vyhrají a budou si tedy držet nějaký ten náskok. Device otevírá killem na Hazarda, na Heizda, omlouvám se, zase pletu úplně někoho jiného. Máme tady také dost vytažené jeho kolegy, kteří se tam docela nebezpečně ochomítají právě před aimem Device. No ale nakonec se rozhodli stáhnout spíše k B-čkovému plantu. Tady už je na ně připravený právě KHMB, hodně v dobré pozici, kde by určitě mohl se svojí MP9 být hodně nebezpečný. Ale Cutler se tady krásně postavil, se přesně tohle hráče vyřešil. Přesně. A uvidíme, co mě docela dost překvapilo ze strany Astralis, je to, že si koupili 4 M4 do druhého kola, což se nevidí zase tak často. Většinou tam jsou spíše preferovanější některé ty samopaly, ale evidentně si Astralis v tom druhém kole věřili, protože samozřejmě, kdyby se jedno z těch M4 dostala do rukou soupeře, tak by to byla samozřejmě velká ztráta, jak co se týče zbraní, tak také samozřejmě co se týče financí, ale to nepřišlo. Astralis si všechny ty M4 pohlídali a paradoxně jediná zbraň, kterou pustili, byla právě ta MP9, což je zbraň, kterou zase tolik nepotřebují. A jak můžete vidět, tak teďka už si samozřejmě Cajun vyměnil za M4. A máme tady tedy docela důležité kolo, ve kterém samozřejmě teďka už v tu chvíli i Counter-Logic Gaming mají nakoupeno. Mají nakoupeno AKčka a uvidíme tedy, jestli to proti Astralis bude v tuto chvíli stačit, a nebo naopak Astralis se teďka konečně připíšou ten 10. bod, kterým se zase trošičku přiblíží k tomu, aby ovládli celý tento BO1 zápas. Tady Device nádherně rozbil ty skla. Krásná. Ale samozřejmě takovéhle outplay můžeme od těchto hráčů čekat každopádně v tomto kole.
konečně nákup Counter-Logic Gaming a chci vidět jejich útok, protože tady bude zase rozhodovat o tom, jak se bude vyvíjet celý zápas dál, jestli Counter-Logic zvládnou svoji úlohu se svým nákupem a budou tedy moci nějak čelit solidní obraně od Astralis, protože Astralis je jeden z nejsilnějších týmů na mapě Overpass, kterého můžeme z onlineu minimálně znát. Samozřejmě na LAN akci to může být úplně jiné, tam hraje roli trošku stres a podobně, ale tento celek už má hodně zkušeností, takže by se s tím měl bez problémů poprat. Naopak Counter-Logic Gaming už minule měli velký problém, tak jsem na ně hrozně zvědavý, jestli se připravili a nebo ne. Device tady zkouší nějaký ten boost od jeho kolegy a najít právě nepřipraveného soupeře z pozice, kterou by nemusel úplně čekat. No a stejně tak druhá strana zkouší nějaké takovéhle tričky. Každopádně, jak můžete vidět, tak Astralis velice, velice jakoby neskouší nic teďka velkého, snaží se tak nějak vyčkat na ten první kill, který nepřichází, naopak Device zabije jedno z hráčů, Pugly ale oplásí stejnou mincí, Dapri se připisuje další kill, Haste ale do teďka dvojcí killů, teďka otevírá tento Bčkový plant a tohle by mělo být pro Astralis zase trošičku, pro Counter-Logic Gaming, omlouvám se, zase trošičku lehčí, protože jak můžete vidět, tak než se sem Astralis vůbec nějakým způsobem dostanou, tak to bude chvíli trvat. Znamená, že teďka dokonce i Haste tady tenhle plant pohlídá tak nějak sám, má už na svém kontě 3 killy v tomto utkání a uvidíme, jestli si tedy připíše i to čtvrté utkání, nebo tentokrát tedy už Cajun zmaří jeho pokus a to se také děje, ale jak můžete vidět, tak Cajun v podstatě nemůže nic moc velkého dělat, ještě vzal defuse kit, takže se o něco málo chce pokusit, ale jestli tomu to vyjde nebo ne. Na to už není moc času. Teďka už tuto chvíli si to i samotný Kenjum zjistil a dokonce dostal docela dost nahitováno. 22% není úplně moc života a myslím si, že tohle dokonce, nevím teďka jak, ne, dokonce dobrý. Teďka už je dost daleko na to, aby přežil. Sice mu to ještě nějaké to procento ubralo ta bomba, ale nebylo to tak razantní a tím pádem Kenjum teda aspoň zachránil všechno, co mohl, dokonce i ten defuse kit, který vzal a je to dobré. Ale hlavně Counter-Logic Gaming potvrdili, co jsem říkal, oni jsou schopni získávat kola za útok a to je ta důležitá zpráva, kterou jsme chtěli slyšet, protože takhle se nám zase tento zápas může zdramatizovat a zase můžeme vidět třeba 5 prodloužení. Ne, určitě Counter-Logic Gaming budou mít pořád obtížnou situaci. Astralis ale ztratili kolo a pro ně to není úplně nejlepší výchozí pozice. Už teď se potýkají trošku se složitější ekonomikou, nevidíme tam mnoho granátů a třeba Kerrigan nemá vůbec žádný stejný tak device. No a ten nákup také není dokonalý, dva famase, každopádně pořád hratelný buy. Astralis se určitě pokusí takenout zrovna tento bod pro sebe a zase se dostat trošku lépe do hory. Counter-Logic Gaming naopak mají trošku pootevřená vrátka k tomu získat nějakou tu výhodu hned teď. Device se tady krásně dostává dozad svojí agresivní hrou Hazedovi. A to znamená jednoduchý kill, Tarek si ale pohlídal tuhle situaci a vrátil Deviceovi to samé na zpátek. Takže tady přišli zase k Astralis o jednu Eminu a to není úplně asi to, co by si představovali. Pořád jsou tady 4 AKčka. To je velká škoda tady. Jakoby Device to vymyslel velice pěkně, dostal se hnedka dvojici hráči dozad, ale nakonec toho druhého nezabil a to je prostě nechci říct problém nebo cokoliv takového, ale myslím si, že se to mohl ještě vybrat trošičku lépe, protože jenom nikdo z hráčů o něm nevěděl a ani si myslím, že by se neotáčel nikam dál, takže by se to nějakým způsobem asi prošlo. Dapri každopádně zabít JDM a tady to vypadá dobře. Tady to vypadá tentokrát pro Astralis zase nějakým způsobem dobře. Mají teďka v tuto chvíli o jednoho hráče víc a my uvidíme, tedy jestli tady tohle bude stačit k tomu, aby si Astralis tedy pohlídali už oba tyto plenty. Kenjum tady má hezký boost, díky kterému vidí opravdu daleko. A Fugly společně také s ostatními ostatními teammatey bude mířit nejspíš na Ačko. Tady Dapri se pohlídal každopádně situaci na záchodě a vypadá to, že to dobře dopadne. Tentokrát zase tedy pro Astralis, který by si měli urvat tento bod. Dapri tady nevím proč, tady až bych řekl zbytečně zazmatkoval, protože jenom nevěděl o situaci na longu a přesto tam tak nějak jenom naskákal, což se teďka neúplně povedlo. A Kerrigan teďka je v situaci, kterou může podržet a také se mu to daří. Posledním živým hráčem je tedy Cutler a tento bude mít velice těžké proti dvojici hráčům na tomto Ačkovém plentu a Astralis si tedy získávají to 10. kolo a tady tohle si hezky pohlídali. To je určitě velká stopka, která teď přichází proti celku Counter-Logic Gaming. Ti ztratili možnost dostat se do nějakého dobrého baje i v dalším kole a získávat ty body za útok, které by určitě rádi viděli. Teď vidíme tedy nějaký ten menší force na srovnání ekonomiky, ne. Tady to už je čistý force, protože samozřejmě po tomto kole nebudou mít na pořádný nákup. No a to je trošku risk ze strany Counter-Logic Gaming.
Tady jsme viděli hezký play od Kerrigana, který si tady tedy pohlídal tu situaci téměř sám. Samozřejmě on to tam nešlo tak nějak vyřešit jiným způsobem ze strany. A tady máme velice agresivní play, přece jenom taky s těma se dá uhrát hodně, ale proti Deviceovi společně za prim, který tam stojí ve velice dobré pozici, to bude ale asi až příliš těžké, velké sousto pro tento tým a je tomu tak. Tady tohle bylo opravdu rychlé kolo, které Astralis si připisují na svůj účet a už zase vedou o dva bodíky a myslím, že i tady tenhle třetí bodík ve 21. kole by měl přijít. A teď už to vypadá pro Astralis zase trošičku lépe. Protože jak můžete vidět, tak Counterlogic Gaming tuto chvíli možná nekoupí snad, jo, alespoň jeden a tím je Tarek, ale dobře, tak ještě JDM. Oni mě to kupují hráči až na poslední chvíli, abych je naopak musel číst ještě jednou. Takže Tarek a GDM P250, jinak to jsou Glocky, to znamená zbraň, která v tuto chvíli opravdu téměř nic nebere a myslím si, že pokud se nedostanou na nějakou blížší vzdálenost, tak tady tato zbraň v podstatě nemá proti Astralis vůbec žádnou šanci, ale samozřejmě nebudeme předvídat. Je to určitě ale zase dobře rozehráno právě pro tento celek. Astralis Gaming momentálně, nebo Astralis mají samozřejmě dobrý nákup a neměli by mít sebemenší problém s bráněním právě nějakého pressure, který přichází od Counterlogic Gaming. Ti se ještě nevydali ani na jeden splentu, pořád hledají nějaké možnosti získat zbraň a třeba si tu situaci trošku zjednodušit, samozřejmě, ale o to jim úplně nejde. Hrozně rádi by položili bombu. To se ale dost pravděpodobně neporazí, protože Zipnix a Device tady hodně zaužadovali. Kerrigan přidává další frag na Tarika a co s tím udělá Fogly? Ten nemá prakticky vůbec žádnou šanci, bude moci maximálně ustřílet jednoho z hráčů. To se mu nepodařilo, protože Dapri i s 6 životy přežil. No a 12-9, takový je momentální stav pro celek Astralis na MLG Columbus, kde hráči bojují o tu možnost dostat se rovnou do playoff a už si připsat na svoje konto minimálně 35 tisíc amerických dolarů a zároveň hlavně pohodu a klid na duši, že se nemusí utkávat s dalším soupeřem v dalším duelu a vůbec o tohle umístění. Tentokrát vidíme ze strany Counterlogic Gaming 4 AKčka a jedno vypo, JDM, kdo jiný, to je takový držitel vypa, který když může, tak si to vypo samozřejmě koupí. Uvidíme, jestli tam bude nějaká větší agrese i s tímto vypem, anebo to tentokrát zkusí zahrát trošičku více na ten brain. V tuto chvíli zase to vypadá, že se nebudou tedy nikam sunout úplně rychle, protože proč sakra jo? Mají před sebou ještě hodně času v tomto 22. kole a my tím pádem uvidíme, jestli Astralis si pohlídají všechny ty příchody na ty oba plenty a nakonec si tedy pohlídají i zisk tohoto 13. kola, který by jim když tak, nebo 13. bodu, který by když tak případně mohli získat. Astralis zatím, jak můžete vidět na této hezké velké mapě, stojí velice dobře. Jeden z hráčů je na longu, to by měl být Dapri, pokud ještě to číslo správně vidím. Device se teďka otáčí, tak nějak tuší, že by to mohlo být Ačko, ale to teďka moc úplně nepřichází. Jak můžete vidět, tak Fogly společně s svými teammatey tak nějak jsou v konektoru a to je přesně uprostřed. To znamená, ještě nevíme, jestli tady nakonec půjde bomba, která leží teďka hodně vzadu opuštěná směrem na A nebo na B. Teďka pro ní jde Tarik, což je správný support, vezme všechno potřebné, koupí nějaký ten štít, nějaké to brnění, že jo, a jde si dál. Přesně tak, a všechny zastunuje. Každopádně teď s tou bombou bude určitě chtít spíše explodovat, a to na jednom splantu. Ten bude muset být hodně rychlý, protože už je pouze 30 sekund do konce. Tarik nakonec položil tu bombu, předal ji svému kolegovi Cutlerovi. Nevím, z jakého důvodu si to takhle vyměnili, každopádně postupí k tomu plantu spíše u Ačka, a tady už mají pouze 20 sekund k tomu. Se tam dostali, Dapri tady dává stopku Hizdovi, ale Tarik zase vrací naopak na Dapriho. Device zastavil Fogliho a pořád bomba držena právě tím hráčem, který dostal ten drop, ale Kerrigan ho poslal k zemi a teď už je to velký problém pro celé Counterlogic Gaming. Oni mají hodně málo času, tady ještě vyhodil bombu, jako kdyby se jí snažil explodovat hozením o zem, ale bohužel to se nepodařilo. Counterlogic Gaming tím pádem ztrácí další možnost získat kolo a Astralis už mají ohromné vedení. Stejně tak Counterlogic Gaming nebudou mít na kvalitní nákup a to už je velký problém. Astralis si tady můžou vydupat 14-9 a z té pozice se jednoduše získává právě tato mapa. Tady to bude velice složité pro Counterlogic Gaming, co se týče nákupu, protože pokud si všimnete, tak oni teďka koupili nějaké ty teky. To znamená, v příštím kole by už asi mohli případně koupit nějaký ten větší nákup, ale rozhodně to nebude i z granáty a vším potřebným k tomu, aby pořádně ovládli případné to 24. kolo, protože samozřejmě teď to vypadá daleko lépe pro Astralis. Device tomu ještě dost napomáhá tímto prvním fragem na Tarekovi.
A pokud tedy získá 14. kolo, tak to 15. kolo by pro ně taky nemuselo být úplně těžké. Dapri krásně teďka přijde dozad, uvidíme, jestli tohle zvládne. A vypadá to, že ano, tady JDM padá na jednu ránu od tady tohoto hráče. A vypadá to velice dobře, každopádně teď se nepohlídali tady tenhle úhel. A nakonec to je tady ještě trošičku lepší situace, ale bomba nebude položená, to je velká škoda. Já tohle jde posledním živým hráčem a tohle bude těžké. Tohle vypadá dost napínavě, protože Cantrology Gaming si tady vydoupali docela zase dobrý spot, který bohužel nevychází. Ale samozřejmě to nevypadalo vůbec špatně ze jejich podání, přestože neměli dobrý nákup, ale oni se o tom museli pokusit. Už jsou v takové situaci, kdy prostě nechtěli nechat Astralis ten jednoduchý 14. bod na jejich konto, protože zastavu 14.9 je velký problém. No a ten právě teď nastoupil. Což znamená, že Cantrology Gaming budou muset bojovat právě s nějakým hodně oslabeným nákupem, případně žádným nákupem, vůbec o to, aby se nedostali do nějakého toho 15. roundu. Tady jsme ještě jednou viděli krásně, jak Dapri na poslední náboj zabil alespoň jednou z nich. Předpokládám, že teďka nám tady přišla taktická pauza ze strany Cantrology Gaming, přes 14. kolo. To už je takové, řekl bych, možná už to mohlo přijít i dřív, ale je pravda, že nestráceli nikdy tak úplně moc. Přišlo mi, že ví, co dělají, jenom jim to prostě nevychází. Zatím mi prostě přišlo, že Astralis byli o ten malý stupínek lepším týmem právě, co se týče toho hlavně dobývání, to znamená první poloviny, protože tam získali krásných 7 bodů. A přestože tady Cantrology vyhráli tu první polovinu, tak těch 8 bodů prostě za tu první polovinu, za ty CTčka, evidentně nebylo dostatek. A tím pádem Astralis potom už docela jednoduše otočili zatím průběžný výsledek a v tuto chvíli tady už vyhrávají 14-9, pokud se nepletu. Je to tak, 14-9 už je velký náskok a hlavně teďkon budou mít problémy s nákupem za teroristickou stranu. Cantrology Gaming se tedy nepustili úplně ideálně do té útočné strany. Astralis tam mají nějakou tu výhodu. No a také je vidět, že třeba ta pozice hráče, jedno z hráčů Cantrology Gaming, který tam prakticky leží, není úplně ideální a dost možná by si k tomu měl sednout trošku. No, tak JDM, on takhle hraje podle mě vždycky. To je podle mě naučená pozice. Ale je pravda, že pokud se všimneš těch židlí, tak všichni židli jsou tak jakoby fakt těch 90 stupních a on to tam má sklopený, jak kdyby chtěl za chvilku usnout. Na druhé straně teď jsme mohli vidět krásnou kameru mezi teammatey Astralis, který tam v podstatě už se usmívali od ucha uchu a nevím, jestli už to teďka bylo nějakým vtípkem, anebo už se tak nějak jsou přesvědčeni o tom, že tenhle zápas tedy dopadne úspěšně pro ně. V tuto chvíli tedy stále probíhá taktická pauza, ve které ještě stále CLG se snaží nějakým způsobem ještě ovlivnit tento zápas a naklonit ho na svoji stranu, ale jestli se to povede, jak už jsem zmiňoval, Overpass je mapa, kterou většina týmů i na této top úrovni chce hrát především za CT stranu, což už si CLG zahrálo, odneslo si 8 bodů, ale evidentně to nebude dostatek. Zatím to nestačí a CLG budou muset ještě hodně zabojovat. Teď bude velký problém právě s tím něco dělat, protože vlastně Astralis mají velkou výhodu, co se týče bodového náskoku, stejně tak, teď budou mít nákup, dost pravděpodobně tady uvidíme 15. bod v jejich podání, no a co budou dělat CLG, ty budou pouze stahovat na nějaké to dotažení. Nakonec tady ale ještě vidíme ekonomiku k tomu, aby si hráči Cantrology Gaming nakoupili, což jsem vůbec nepředpokládal, to je z jakého důvodu, tady ještě nebyl nějaký ten bonus. Ještě nebyl žádný bonus, evidentně nakonec dostali docela dost peněz, přestože ani nepoložili bombu. Věděl jsem, že by tam ty AKčka měly přijít, ale nevěděl jsem, že přijdou i z granáty. Já jsem právě taky neočekal. Device tady krásně pohlídal tady tuto situaci a přestože tedy se možná Cantrology Gaming dostanou na ten plant, tak tady tohle by Device společně s jeho teammatey měl nějakým způsobem zvládnout. Tady Cagejump taky, v tuto chvíli vlastní VIPa, to znamená dvě VIPa a dvě M4, což je docela dobrá pozice. Cutler tady ještě lepší pozice proti Cagejumpovi, který si to samozřejmě neskontroluje. A tady krásný kill. Cagejump dokonce dva killy a tohle vypadá velice dobře po Astralis. Nechápu, teď bych chtěl vidět z jeho záběru, jak to zvládl, protože tohle bylo opravdu nádherné, co předvedl. No a co to znamená pro Astralis? Dost pravděpodobně. Já nevím, jak jsem to dal, ale dal jsem to. Byl jsem dobrý, kluci. No, koukej se, vidíte to, co já. Na druhé straně ten není úplně hezký samozřejmě pohled, protože chudák tady jeden z hráčů CLG už tak nějak asi tuší, že Astralis na ně bude až příliš. Já to chci vidět z druhého pohledu, protože tady to vidíme, teď to uvidíme krásně. Ne, neuvidíme, teď už je to zase pozdě. To je škoda. Tady mám ještě režie, mohla najít tenhle záběr, protože tady ten záběr z jeho pohledu musel být úplně parádní, jak cukl kamerou a v tu chvíli v podstatě nějakým způsobem ovlivnil i trajektory té kulky, trošku jako ve filmu Wanted, kde se kulky natáčely kamkoliv chtěl hlavní protagonista. My tady máme každopádně 25. kolo a také první match point ze strany týmu Astralis. Jak můžete vidět, tady se bude asi jednat o nějakou selfie. Nebo spíše nějakou společnou fotku. Teďka 40 hráčů se nachází na tomto Bčkovém pletu, ale evidentně to bude vycházet.
No, protože tohle určitě čekat hráči Counter-Strike Gaming nebudou. Oni mají opět dobrý nákup, ale teď čelí vyřazení právě z této fáze turnaje. No a vypadá to dost jednoznačně. Tady pouze Tarik přežívá. Tohle bylo jednoduché od Counter-Strike Gaming, od právě Astralis. No, ale co to bylo? Jako já jsem, jako vy, proč zrovna v tuhle chvíli tam pošlou 4 hráče? To prostě dobrá práce ze strany Astralis, jakoby i tady tohle, tam, co udělali za krok, bylo to hodně hraný na jednu kartu, nemuseli tak hrát, ale měli velkou výhodu, co se týče financí, velkou výhodu, co se týče podu, a tím pádem to prostě zkusili a vyšlo jim to. Je to tak, tady prostě bylo vidět, že ta poloha JDMK nebyla vůbec dobrá. A ty teďka vyzkoušíš? Já si to právě zkouším, jako docela je to pohodlný. Je to pohodlný. Je to pohodlný, ale nemusím představit, že takhle hraju Counter-Strike a snažím se porazit tým, který naprosto dominuje na mapě, jako je právě Overpass. No nakonec jsme tedy viděli aspoň lepší výsledek, než tomu bylo právě předtím, že jo? Ty jsi říkal 16-3. Bylo to tak, 16-3 právě minule dostali tito hráči a jako, nevím, šátek nemám bohužel stejný. Tady nejsme v Americe, to se omlouvám, ale je to příjemný určitě. To příjemný. Ale nechtěl bych takhle hrát Counter-Strike, nemůžu si to představit, jak takhle někdo může probovat hrát Counter-Strike. Asi si na to musel nějakou chvíli zvykat nějakým způsobem. Třeba včera. Tady už půl hodiny, ale včera mu to tímhle způsobem vyšlo. Dneska to už proti tak silnému týmu bohužel nešlo. Ale my jsme teďka tedy dokončili další zápas, dneska už tedy předposlední zápas. Teď se podíváme na opravdu krásný utkání mezi Virtus Pro a Navi. No na to se tady hlavně každý těší, že jo? Z toho důvodu tady ještě 650 diváků nespí a doufám, že s námi vydržíte i dál. My už jsme samozřejmě hodně unavení, ale pořád nás baví kástit. Pořád si to s vámi užíváme. Pokud se vám líbí náš stream, určitě followujte hitpoint.cz. Stejně tak můžete hlasovat právě o MVP hráče v tomto duelu. Můžete získat i jeho zlatou samolepku, což je určitě krásný suvenýr, který si můžete z tohoto streamu odníst a doufám, že s námi budete ještě nějakou chvilku, protože my si tady ještě budeme chvilku potit a hlavně se těšíme právě na to, co nám předvede slovenský hráč. Guardian. Uvidíme, jak to bude. Každopádně my si dáme teďka maličku pauzu, my si taky můžete přijít pro nějaký ten monster, případně nějaké to pití, abyste s námi ještě ten jeden zápas vydrželi a za chvilku jsme zpátky s tímhle opravdu pěkným utkáním. Mm-hmm.